Dobrý den či večer. Vítáme vás u dalšího dílu Check Firearms podcast. Já jsem Karel z Check My Guns. Tohle je Lukáš Čau a več. máme tady našeho hosta Martin Šlechta. Ahoj, tak ahoj, ahoj. aby jsme si představili Martina, který nám věnoval dnešní večer, víc než večer, už tady nějakou dobu na tom pracujeme. Na, na vzniku tohoto podcastu, tak Martin je podnikatel, závodní střelec, myslivec a prezident České asociace lovecké kulové střelby. Řekl jsem to správně? Dokonale. Dokonale. Všechno. Tak. Druhého a... prezidenta. Asi vlastně nějaké <laughs> asociace střelecké. <laughs> začneme z toho dělat diplomatické nějaké upomínkové předměty, <laughs> jo, začneme dělat politiku. Já se to snažím zbavit. A myslím si, že příští rok se mi to povede. Jo, to o prezidentství. Přesně tak. Bude prezidentská volba. Jo, jo. Okay. A s tím, že zaměřil bych se do začátku, ať lidi nalákáme a namlsáme, že si několikanásobným já vím, že ty to nerad slyšíš, ale mistrem České republiky v malorážkové střelbě. Je to v kulovém čtyřboji malorážkou. Je to celoropůhlý přebor Českomoravské myslecké jednoty, abych to řekl doslova. Já to tady mám napsané, jenom jsem to nechtělo říkat a, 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 celým a, a, názvem. A, k tomu i uh, lovecký čtyřboj s kulovnicí ano. v České republice a hmm. několika konkrétně čty, tři, tři násobný, čtyřnásobný mistr Evropy. No, myslím si, že teď třikrát po sobě. Jsem vyhrál Evropu a předtím asi. No. Jo. Tak. Mistrovství Evropy v lovecké kulové střelbě. A v té kulovnici, v kombinaci, tam mám, myslím, druhé místo, nejlepší asi. – Super. No, chtěl jsem to říct na začátek, na představení, nicméně zpátky na stromy. A vrátil bych se, vrátil bych se uh, ke tvé osobě, jako osobě, a začal bych u nás už obligátně historií. Takže ty, jako, jako člověk, jak se dostal ke zbraní? – Takže jednak díky za návštěvu, že jste přijeli tu dálku, uh, nebylo to jednoduché. Dát se dohromady. My děkujeme, že, že jsi přijal pozvání, moc si toho vážíme. Jo, super. K tomu mýmu začátku táto je lesák myslivé, vyrůstal jsem na Hájence asi 2 kilometry od nejbližší vesnice, tak ta myslivost, les, zbraně, tak to patřilo tak nějak k dennímu režimu. Začínal jsem střílet, myslím, Slaví 620, Když jakmile jsem ji zlomil, natáhl, tak to bylo super, Nataval jsem jí vozem všelijak, protože ta pružina já ne, byl jsem asi ve školce, tak, tak jsem dělal fígle, jak to překonat. Těch diabolek bylo furt málo, tak jsem zkoušel střílet zrním a čímkoliv možným. U babičky tam, když jsem byl na prázdninách, tak tam naštěstí měli tak nějakou zbraň, myslím Slávy 800, ne Slávy, nějakou vzduchovku 803 model, taková kratší, ta se líp natahovala. Pak jsem si našetřil pár korun, to jsem byl na základní škole už někde, tak to bylo nádhera, když jsem šel pro tu první slávy uh, 630-631. Wow. To, to, to jsem měl skvělý pocit z toho, že to je zbraň. To, to lámání bylo, bylo dokonalé. – Už tam byla ta pojistka, ta pojistka podhavný, a ano. přesně tak. Všímáš si, Karle, kolik uh, ty vzduchovky všichni. Od, odchovali? Všichni yeah, začínají na vzduchovkách. No a na, na, na klasický pevný terč, pak mi to nestačilo, tak jsme tady s kolegou, tak jsme si vyhazovali plechovky a čím dál menší plechovičky, tak to byl takový začátek. Pak jsem šel na lesnickou školu do Písku, to byl takový můj sen, ten písek, povedlo se to, tak nevím, jestli v prváku, nebo možná, ale v prváku si myslím, tak tak na internátě na chodbě, tak s to udělali střelnici a najednou jsem vypsala soutěž a první tři z celé školy, to je prvák, druhá, třiák, čtvrták, tak, tak první tři pojedou do Plzně na soustředění v běžícím terči. Já jsem vůbec nevěděl, co, co, mě čeká, no, ale snažil hmm. jsem se. Zápasili jsme a teď to bylo několika kol, kolový. A to bylo, si myslím, že byly v Slávě 630. No a povedlo se mi tam se, se dostat. Pak tam byly dva kolegové se mnou, myslím, kolega Korda, toho jsem neviděl od té doby, a, a, Pavel Hána. Tak jsme se dostali do Plzně na soustředění, tam byli doopravdy už profíci z Vlašimi a z Brna a, a lidi, kteří se tím zabývají, tím běžícím terčem spoustu let, my jako nováčci vlastně jenom z těch sláví. Tam jsme dostali do ruky Tau, zduchovky a Feinwerka, já nevímco, co, jsou všechno a, a paráda v Písku se postavila střelnice na běžící terč, začali jsme jezdit po závodech, tady v té sestavě těch tří, dařilo se nám docela nějakou medaily památeční, myslím, z roku 95. Pak jsem šel na vysokou školu, tady dojíždět bych musel na ten běžící terč do Vlašimi, tam jsem byl asi párkát. Na tom internátě bylo skvělé, když tam přijeli ze Štajeru, takhle mi tam předali Štajerku, vzduchovku, pak přijeli zase ne z Ruska, ale prostě z toho Českého Slovenského svazu přivezli mi malorážku no, s jednoranou. To, to, asi nebylo jen tak, když přijeli a dali ti, dali ti nějakou zbraň. Tu se musel teda nějakým způsobem umístěvat. Jo, jo, dařilo, dařilo se mi. Bavilo mě to, dařilo se mi. Akorát jsem neměl žádnou střelnici, pak vlastně postavili tu zduchovkou na půdě, na škole, takže to bylo výborný. Malorážku tu jsem neměl kde trénovat, tu jsem jezdil z vole na závody, tak... Ale bavilo mě to o to víc, zase ta malorážka. No pak na ty vysoké škole jsem to nechal, ale ne úplně. Jezdil jsem z brokovnicí pořád, prostě při tom výkonu práva myslivosti, kterému jsem se věnoval od malička, jak to šlo. Tak s bajkalkou na ten tráp, tam to bylo dobrý, na skýtu to bylo horší, protože měla vysoký krytí. No ale až někdy po fakultě pracoval jsem tady, tak, tak kamarád tak říká, hele, jezdíme do Znojma na závody na kulový čtyřboj, nechtěl bys si to někdy zkusit? Říkám, třeba, to mě zajímalo, co je potřeba, no nějaká malorážka, náboje a přijeď. Tak jsem jel a dařilo se mi, malorážku jsem měl půjčenou, ale umístil jsem se dobře a ptám se, jaká je na to malorážka potřeba, protože koukám, že neměli tu trojku zvětšení, co já jsem měl, nějakou starou meoptu a, a říkám, no malorážka do třech kilo, včetně, včetně optiky, jasně, včetně optiky. A teď jedinou, jedinou malorážku, kterou jsem doma měl, tak byla Svazarmovská, stará, za tisíc korun někde vyřazená. A uh, dal jsem mi na váhu, katastrofa, pušku hled na to montáž, on špatný, tak, tak jsem začal řezat pažbu, brousit, furt špatný, tak jsem vzal to železo, zašel jsem tam za místním řemeslníkem u nás, co měl soustruh, dali jsme to do soustruhu, ubíral na váhu, furt těžký, tak jsme ubírali a ještě, ještě, ještě musíme, najednou se nám lav začal prohejbat, tak jsme podložili bukovým špalíkem, aby jsme to nějak vyrovnali. Dostal jsem se s půškolenem asi na 3,2 kg. <laughs> Ale už dál nešlo, Jasně. už tam byla jen taková slupka místo hlavně. S tou střím doteď. A, a, je dobrá, vrací mi to. Já jsem mi to taky vrátil, když vyhrála v roce 2000, 2007, jsem byl popraven na, na celorepublikovém přeboru. A ten jsem vyhrál někde, myslím, v Liberci, nebo u Liberce, tak říkám, no tak když takhle dobře střílíš, tak, tak jsem šel za pažbářem a ten jí dal nový kabát, pak další rok vyhrál, tak jsem jí dal brinýr a, a, s tou střím do teď. Jo, je je tu potřeba terenu. těm zbraním vracet, ty Měl, úspěchy. Jo, jo. V, roce, no, a... v roce, 2006, po té malorážce, tak tam přijeli střelci z, růz, z, různých částí republiky a, a teď se bavili o nějakým kulovým závodu, v loveckým čtyřboji. Si říkám, ty ano, to je super, tak, tak jsem se jel podívat. Měl jsem 550 kův, 308 Winchester doma, tak na tom mé optu 3 až 12.50, tak jsem měl na ten závod a teď koukám, jak všichni dokonale střídí na těch 100 metrů z těch různých pozic, A nebylo to špatný s tou 308, chyběl mi kousíček, tak si říkám, no to je dobrý. A teď se šli bavit o mistrovství Evropy v kombinované střelbě, který v tom roce 2006 mělo být v Kroměříži. Tak jsem poslouchal, sbíral informace o těch kluků a a mezi tím proběhly ještě další, myslím, jeden nebo dva kulový závody a moc mě to bavilo. A teď koukám, s čím tam kdo střílí a nejvíc tak tam dominovala 527 v 223 Remington. Zavolal jsem tenkrát tomu organizátorovi, toho mistrovství Evropy, jestli by šlo v jednotlivcích se přidat v kulovnici. Říká, jasně, bez všeho, tady třetí se startovný a, a budem tě očekávat. Říkám, s tou 308, to je Handicap, že jo. Tak jsem jel do Brodu, vybral jsem si tam 223, 527, to je tady přede mnou. No to je přímo ona. To je přímo ona, mhm, aha. ale už má ten nový kabát, tu pašbu, kterou si zasloužila už v tom roce. Na té Evropě ne, tam jsem střel 196 z 200 bodů, takže nebylo to špatný. Ale tu republiku už jsem vyhrál v tom roce 2006, tady s touhle, tak zase říkám, ale zasloužila se, tak tak šla tuším k Pažbářovi, jmenuje se myslím z Moraj v Brně, tak tam dal lák, vymyslel jsem si, že tam přidáme k Pažbě, aby, aby mi to líp lícovalo, trošku dřeva, pistolovou rukou je trošičku postavenější, nějaký zdrsnění tam lepil nějakým epoxidem, nějaký pilinky. A, a, a dlouho, dlouho jsem s ní stříhal, než s Vítěou sedlákem jsme a s Tondou Čechem začali vymýšlet tamhle, tu další variantu 527 speciál a to už je zase další etapa. Takže to bylo rok 26, 27 s tou malorážkou od té doby. A když se teda vrátím ještě, no. ještě k těm nějakým začátkům. Uh, kdy jsi uvědomil, že na to máš asi talent? Ale jednou, co vychovatel, kozák <laughs> v písku, na tom intru, že jsem začal jezdit po těch závodech, tak tak za mnou přišel a říkal, no ty máš dar od Boha. Tak si říkám, jestli jo, tak to musím nějak zúročit, musím na tom taky makat. A snažit no, se. protože já musím říct, co jsme si tady s Lukášem říkali, že tebe předchází tvá pověst. Protože ještě než jsem tě potkal, tak jsem slyšel, no jo, to je Martin šlechta, jo, on, jo. Stří, on, on ne, se na to nepřipravuje vůbec, on to vezme do ruky a prostě trefí. Jo, takže jsem no si říkal, že jsem ještě jako ty jako uh, aktivní člověk v lovecké komunitě. No já jasně. třeba jsem taky aktivní ve střelecké komunitě, ale zase v tom svém odvětví, v tom, co baví mě, ale taky jsem zaslechl taky se o tobě bavili o jako nějakém čarodějovi prostě, že si když zastřílet tak jako maximálně, že si ověříš nástřel nebo že když si jdeš zatrénovat prostě víkend před závodem, pak to tam vyhraješ a jedeš domů no, a pak, pak rozdáváš puškám Brinier nebo, nebo, nějaký lak nebo pažbu. Jo? A Ačkoliv teda já se pohybu v jiných kruzích, jako řekněme taky ve střelské komunitě, tak jsem zaslechl teda, že tě fakt předchází ta pověst, a říkám, jo, tak co to je za člověka? A Karel pak o to by začal mluvit čím dál víc. Říkám, no tak ty brdio, to by bylo, aby jsme ho ne nevyspovídali prostě, že? Jo, díky, díky. Jsou velké <laughs> no komplimenty. Jsem, pro mě. já jsem si to právě představoval taky Vasilí Zajcev, že jo, si mohá já nejlepší sniper. <laughs> ty měli taky ta od Boha, takže já si myslím, že tomu nebudeš daleko. Baví mě to, těší mě zasáhnout, dobře, dobře spustit, nedělat ty chybičky, pracovat na nich. S tím časem, sami jste říkali, že máte děti, taky mám tři holky, do toho vlastně dvě firmy, do toho se venují ty myslivosti hodně velkým měřítkům a ono to dělit není vůbec jednoduchý. Hmm, hmm. Ja? A beru to tak, že buď člověk maká, má na to peníze a může, a, a ne, ne, nemá ty mantinely tak úzký, anebo hold se věnuje jenom těm koníčkům a zase mu chybí ty peníze. Takže mezi tím bruslíme, tak jak, tak jak každý. No. Říkám... Takže tomu tréninku věnuju do opravdu málo času. Hmm, hmm málo se připravují, ale, ale v té kulovnici a v malorážce prostě tam nevím, čím jsem si zasloužil, tam, tam se mi daří bez toho. I když teď si myslím, že ti kluci, kteří třeba v té lovecké střelbě se tomu věnují, tak mám čím dál větší potíž to udržet. Hmm. Že budu muset se tomu začít trošičku víc věnovat, ale je to tím, že rok od roku tak se, tak se ta střelba posouvá ale to mluvím o té České asociaci lovecké kulový střelby a o ty lovecké kulový střelby do těch 400 metrů z různých pozic, kde tam je čím dál větší precize a stříme na terč kuny, která má prostě těch 30 bodů takhle, nebo vrány a z různých pozic a těžkých a v časový tísni, tak tam je potřeba trošičku se na to připravit. Já o tom třeba přemýšlím, den, dva, tři, co si to vytisknu, jak to provedu, ale ale je lepší si to odzkoušet. Hmm. A to A tým... jsem se chtěl zeptat právě na uh, ten čtyřboj, který asi je tvůj nejoblíbenější, bych tak typil. Teď teď střím strašně málo ten čtyřboj. Střím tu loveckou kulovou střelbu, tam pořádáme 4-5 závodů za rok, ten čtyřboj vlastně je republika, do toho ta Evropa, takže tam se vinuju tomu čtyřboji tak jenom, rážce, tak jenom taky, pro ale... naši představu, že bys, jestli bys dokázal popsat, jak to teda vypadá ten závod, jo, na jaký terče střídíte, jaký jsou ty, jak ty říkáš, různé pozice. Uh -huh. Ať si to dovedu uh -huh. představit, uh -huh. protože já jsem třeba nikdy nezávodil takhle. Uh -huh. Uh -huh. Já taky ne. Tady vlastně celý roky tak se střílil jenom ten čtyřboj. Liška, srnec, kamzík, divočák, liška vleže, srnec pevnou tyčí, kamzík s oporu volný tyče a divočák s volný ruky. – A to jsou na statický terče? – To jsou statický terče, kulovnice na 100 metrů, malorážka na 50 metrů. Vlastně je to ta kulová část na tom mistrovství Evropy v lovecké kombinované střelbě, takže tam to mm -hmm. tam stříme z kulovnice, přidáme k tomu akorát běžícího, běžícího kňoura na 50 metrů. Pak jsme někdy v roce 2008 jsem byl poprvé v Jihoafrické republice, vyhrál jsem soutěž kulovnici vlastně v tom loveckém čtyřboji, ale tam už ve Svědnově, tak to díky Honzovi Velíkovi, který jsem přinesl tu loveckou kulovou střelbu, tak tam byl terč třeba na 200 metrů, na 300 metrů, a, ale furt ten základ vzešel z toho loveckého čtyřboje, mm -hmm. tak tam jsem vyhrál lovecký pobyt v Africké republice a myslím 2.8, tak jsme, jsme tam byli. Tam jsme dostali pozvání na závod k ním. Teď nevím, jestli bylo rok 2010 možná, tak, tak celé družstvo z Čech to kulový, tak jelo do Afriky. Jeli jsme tam s Remingtonem a 223-kama. Dobrý. Nebyli jsme favoriti, ale nestratili jsme se. Byli jsme třeba v třetině nebo tak, ale hmm. mezi těma profíkama, těma Afričanama, který fakt mají tu praxi úplně jinou než my, tisíce vystřelných nábojů a každý rok mění několik laufů. No, jestli můžu ještě do toho nějakým způsobem vstoupit, dá se říct, že je nějaká celosvětová asociace té kulové střelby, která vlastně, řekněme, stanovuje nějaké standardy a nějaké pravidla, pravidla. mezinárodní a organizuje mistrovství světa. Ono to vzniklo asi dva roky potom, co jsme byli na té návštěvě. Mm -hmm. uh, před náma, tak tam byli Švédi a, a Němci a, a z různých jiných států, tak e, ti Afričani v tom byli lídři, námi má dali dohromady International Hunting Rifle Shooting Association, IHRSA, mm -hmm. e, mezinárodní pravidla, uspořádali to první mistrovství světa, tak tam jsme vyrazili český družstvo s těma 527-čkama v té 223 Remington ráži, když se ptali, s čím tam jedem, tak tak se trošičku pousmívali, že si troufáme na těch 350 metrů i 400 a v tom větru v těch podmínkách s tím střílet. Mm -hmm. Dařilo se nám, byli jsme druzí, takže na to, že jsme začátku úplně koukali a některý dny jsme byli bytí jak psi, že víte, nám to spouk, spoukával o půl metru, tak dobrý. Za další dva roky, že se usporhadá znova mistrovství světa, tak my, že teda s těma Remingtonem tam, tam nepojedeme, tak jsme tam měli tamhle, jak vidíte, tu pašbu 557, akorát teď to je v 243, tenkrát, tenkrát to byla novinka, bylo to jenom v 308 Winchester. Dostali jsme to nějaký měsíc před mistrovstvím světa, říkali jsme 308, to je handicap, musíme udělat něco s nábojema, <coughs> tak v Selir Belot, tak jsme v jejich spolupráci dali dohromady lehkou střelu, tak jsme zpátky? Jsme zpátky v éteru. Lukáš chtěl ochutnat klobásu, museli jsme to vypnout. Nevydržel jsem to, musel jsem prostě ochutnat klobásu. Máme tady úžasné pohoštění, řekl bych, v takovém. Takhle... Nechali jsme ho mimo záběr. tedy. – Lukáš byt... neukázal neukázal by ty, ty dva talířky. Jsou to klobásy z klobásového ráje. Uděláme reklamu klobásovému ráji, počkej, já si rovnou vezmu. Stojí to za to. <laughs> Už ti to padá. Ale bavili jsme se o tom, myslím, druhé mistrovství světa v Lovecké kula střelbě, kde jsme dostali kulovnice 557 Varmint v 308 Winchester. A ty zapomněl zmínit, protože já už jsem tuhle historku slyšel, že tam byla nějaká změna oproti tomu původnímu mistrovství předchozímu. Přesně tak, když jsme tam přijeli tak do Afriky, tak, tak poprvé na nás koukali s čím jedem, že to je strašně lehká střela, 223 mm, slabý, prostě na těch 350-400 metrů. Tak jsme po druhé se vybavili vlastně tu 308 Winchester a zase na nás koukali, vy blázně vyjedete z 308 Winchester. My jsme speciálně pro vás tady připravili disciplínu, kromě Open Light pro 222, 223 Hemington. a jeden den se mistrovství světa střílelo tady s těma lehkými rážema a potom tři dny s těma bez omezení. A my jsme kromě těch 308 Winchester neměli nic. Takže to bylo takový zklamání Ti nás koukali, těšili se, že to dělají něco pro nás, že s tou 223 jsme tam ty dva roky předtím uh, docela dobře zacházeli. No ale Seller bylo tak, udělal náboj Fox, tuším, že 8 gramů střela, našlapali to a mělo to vysokou rychlost a ta balistika byla výborná. Od mé opty 308, 308 pořád bavíme. 308. Mm -hmm. Od, od mé opty, ty pušku 6, 6, 6 až 24. Tak, tak jak tam máme ty risky, speciálně od myopty na 100 metrů, 200, 250, 300, 350. – To už máte balistiku uh, na míru udělanou. Záměným kříži. – OK. – Tak je to myslím MT-223 a MT-308, záměná osnova. Tak... Uh, tak ta 308 je téměř totožná, jak ta 223, takže lítalo to dobře, ale byla tam ultra lehká Takže jste tak najedovali 308, že, že letala tak ploše. Skoro jak, 223. Ty Ten náboj nešel nějak moc do prodeje, nevím proč. Je spousta lidí, kteří se ptají i teď mě, jestli ty náboje nejsou někde sehrání, ale, ale to se světa jsme s tím absolvovali, zase jsme skončili druzí za těma juafričanama. Ale třeba ti Namibíci jsou úplně stejně dobří střelci, jak ti Juhafričani. Možná, že mají trošku menší základnu, ale byli jsme pišní na to, že aspoň ty teda přestříme a Švédy a Němce a mm, Australany mm, a tak. – To jsou dobré skalpy. Takže, – <laughs> Takže bylo to dobré, ale nebylo to to první místo. No a naposled, naposled jsme byli na mistrovství světa v lovecké kulu a v roce 2018 před covidem. To bylo v jaru taky. Předtím to bylo v Namibii a tak v jaru dařilo se nám, bojovali jsme některý dny doopravdy i o ty první místa, v jednotlivcích jsme tam najednou byli hodně v čele, někteří nám už dopředu tak, tak přáli, jak, jak je to super, no nakonec jsme skončili zase druzí, ale už jenom těsně, už i ti afričani, tak cítili jsme velký respekt, rozhodčí nás nechtěli dopředu ani nakouknout na, na tu situaci násled, následující a a tam se odhaduje vzdálenost a v tom odhadu tam, tam, prostě jsme dělali chyby, ale a bylo to dobrý a chviličku, říkám, jsme vedli to startovní pole. Teď nevím, jestli jsme končili šestý místo, osmý místo, desátý místo a takhle jsme byli docela našlapaní po sobě, to naše družstvo. Ale to už jsme měli 6 xc a, a, a prostě byli jsme vybaveni těma 5-5 sedmičkama, 5, ale, ale s hlavněma v 6XC, myslím většina, myslím si, že To jsem se chtěl všichni. zeptat s těma, těma rážema, jaký je tam vývoj uh, během těch let, protože se přece jenom pohybuješ v tom už úplně dlouho, tak uh, slyšeli jsme 223, 308, hmm. teďka 6XC. Mezitím, tak třeba těch dostřelců v rámci toho světa, když to vemu, tak 2250, hmm. tak tu docela využívají a tam mají vyzkoušený vlastně 55 grainů do větru, 80 grainů nasadí a umí s tím pracovat tam se odhaduje vzdálenost, pracuje se s tím větrem, tím, že mají ty střeliště otevřený, že prostě na té farmě si vytyčí nějaký poligon, jakýkoliv, tam si dá terč na, na, 200 metrů, na 300, na 350, do toho si hraje s tím větrem, pak tu samou flintu veme, tu těžkou a, a jde s ní lovit 100 kusů springboku, který musí redukovat na té farmě, takže těch zkušeností mají s tím do opravdu spoustu a my se tam s každým tím šampionátem se zlepšujeme, ale učíme se od něj hodně. Já se omluvám, že do toho vstoupím. Je teda nějakým standardem v té asociaci, že ten náboj, nebo ta, ta použitá ráže, nebo ta charakteristika toho náboje, ten, ten výkon a podobně, musí splňovat nějaké lovecké. Jo, nějaké, že se s tím dá jako, že to musí Lovit. být použitelné pro lov? Mm -hmm. Nebo je to už vyloženě jako sport, jako takový, že už to je čistokrvný sport, že už si vyloženě děláš na vážku, prostě na 100 metrů, děláš si na vážku, prostě na dlouho, jak říkáš, s větrem, bez větru, taková váha střelí na to, taková váha střelí na to. Já si myslím, že dneska už je to bez omezení váhového, bez omezení zvětšení. V té verzi light, nebo 220 do 223 Hamilton v té kategorii, tak tam je maximální zvětšení, teď nevím, jestli 16 nebo 12, teď nevím, 14 možná. Takže to se přelepuje a tam je to jenom 222, 223. Už i ty 2250 patří do toho Openu. Mm -hmm. Takže dvě kategorie. A ta druhá Open si myslím, že dneska bez omezení. Zrovna tak vývoj, co, co já vlastně střínu to roku 2006, tak takhle si prošla malorážka, ten kulový čtyřboj malorážkou. Dřív tak tam bylo zvětšení 6x, pak 10x nebo 12x a byla tam omezená váha, dneska to je bez omezení. U loveckého čtyřboje kulovnicí, tak optika zvětšení je bez omezení dneska v těch pravidlech a váha je do pěti kilo, včetně optiky. Jakoby pořád je snaha, aby i tady ty čtyřboje, i ta naše lovecká kulová střelba se od toho nevzdálila. Teď v poslední době tak vnímám, že je skvělý marketing, tak má PRS, to Precision Rifle Shooting uh -huh. na rozdíl od té naší lovecké kulový střelby, my jsme strašně konzervativní, uh -huh. tak to PRS tak tak valí napříč uh, médiama. A tam to vnímám takže to je spíš do toho odvětví militáry, vojenského od Pořád se snažím, aby my jsme zůstali uh, v rámci té přípravy na ten lov, aby ty pozice a ty situace odpovídali tomu, co kdekoliv na světě může při tom lobu nastat. Co se děje při tom samotnému lobu. Jasně. Já jsem narážel na ty, na ty typy střel a na, na ty váhy. To znamená, v tomhle už je to vyloženě sportovní disciplína, že jak už si říkal, že zavoláte do selieru, Jo, a už můžete prostě si naladit vyloženě náboje pro vás. To, Není to se nám... že musíš třeba stříjet polopláštěm nebo, nebo, něco, že, že máš jako. Nesmíš používat celoplášť třeba na tom mistrovství Evropy v té kombinovaná střelba. Okay. Tam musíš střílet polopláštěm, mm -hmm. ale pokud jde o tu loveckou kulovou střelbu do těch 400 metrů, tam žádné omezení nejsou. Uh -huh. Ale byl bylo nám jednou takhle, vyšel stříc a myslím si, že to není asi tak jednoduché ani u nich, uh -huh. aby jsme tam teď přišli, ale chceme nějaký náboj. Tady to. spolupracujeme na, nebo na začátku jsme spolupracovali na tom vývoji HPBT uh -huh. do té 220 a 223. To je hodně, hodně let zpátky. Myslím si, že super úspěšná střela, takže teď budeme testovat zase některé ty nové série s tou jejich střelou. Mně se líbilo tak, jak fungovalo to, nebo to, ten můj patriotismus a ty naše fabriky, Česká zbrojovka, Meopta, Seller když to spolu dávalo nějaký smysl. U Meopty vnímám, že teď se vydali trošičku jinou cestou, ale uvidíme. Jasně. Já se vrátím ještě k těm marážím, protože 6XC je pro mě jako nezvyklá ráže. Jsem se Česka poprvé, jo. Já taky. opravdu. <laughs> Popravdě, já taky. Uh, uh, nějaký náznaky jsem už dřív slyšel, že se tam člověk dřív na ty mistrovství vydával s těma klasickými marážemi 223, 308 a že tam už tenkrát stříleli 6k, 65 Přesně nějak, no. ty Creedmory, tady ty 6 xc -e byli o velký kus dál před náma, ale i tím, že přebíjeli a rozuměli tomu, já doteď pořád nepřebíjím, pořád tomu nerozumím, pořádně, ale díky tomu, že... Do, to nepotřebuješ. Díky tomu, že... Ty ty závody jako továrnou, jo? Továrnou. do té 223, tak používám oceler, bylo tady ty HPBT na, ty, na ten lovecký kulové čtyřboj, malorážkový střelivo, toho je spoustu, který, který trefuje. Do toho 6XC tam je výhoda pro mě, že Norma tam má Diamond Line, který, který chodí tady z flint výborně. Teď mám problém třeba s tou 6 Creedmoor, kterou celý rok tak jsem hledal, vybavil jsem ji dobrým půjčku těšil jsem se na ní, jak s ní budu střílet, ale, ale nenašel jsem tovární střelivo, který by splňovalo ty moje, ty moje požadavky které prostě, na těch, šmakovalo s Tak, tak okolo. na těch 300, 350 metrů, aby ten soustřel, tak, tak byl tak, jak bych si představoval. Takže tam ještě hledám. Hmm. Takže se dá říct, že ale jakoby se to zúžilo uh, u té tvé konkurence nebo vysloveně u těch závodních střelců, který se motají teď kolem těch 6 mm toho průměru té střely. Je to asi... Je to asi, řekněme, osvědčená rážena na takovou přesnou dálkovou střelbu. Ty střely 7,62 na to mistrovství si to vidím čím dál míň. Uh -huh. Měnilo se to na ty 6,5 uh -huh. a z těch 6,5 mě přijde, že poslední roky na 6, uh -huh. ale myslím si, že 90% těch střelců, kteří tam jsou, tak přebíjí možná ještě víc, že já jsem výjimka a já mám ten handicap, že hledám to sériový střelivo, který, který dovede nějakou tu precizi, kterou potřebuji na těch 300 metrů, třeba 3 cm. Že ten kdo dobře přebíjí, tak si to najde daleko snadněji. Hlavně si udrží tu kvalitu, že dlouhodobě? Přesně tak. Ty, ty když máš tu sériovku, továrnu, tak záleží na sérii, že můžeš narazit jo, na skvělou sérii jasně. a pak si řekneš jasně, to, tohle mi funguje, koupíš a už to nemusí hmm. létat, že? Teď jak, teď jak to zboží celkově napříč trhem, tak docela chybělo, tak, tak taky jsem zaznamenal tady tohle, že ta kvalita byla trošičku různorodější, ať už zápalek prachu a, mm -hmm. a tak dále. Zatím pořád nacházím, ale, ale už se prozlížím, jak se vybavit, jakým lisem a jaký prach a jakou střelu, ale furt ten čas. No, a s tím, jak seš busy, bys to měl i s člověkem, co ti to bude dělat pořídit. No. Jo, ale já bych řekl, že to ne, že to není úplně jako špatný nápad, víš, že když, když si najdeš jako někoho, kdo je fakt profík v přebíjení, mm -hmm. prostě a konec konců ty, ty možnosti dneska jsou a já si myslím, že to taky někdo praktikuje, že uh, jo, já taky ještě jsem nepolíben jako tím přebíjením, jako teďka jako víc než kdy Indy, mm -hmm. jo, a taky se, taky se do toho tak nějakým způsobem řídím, mm -hmm. jo, ale nemám třeba jaká zázemí, jo, a tak Prostě od toho je ta komunita. Aby jsme hmm. prostě poprosili kamaráda nebo někoho, kdo je prostě povolaný a kdo prostě ví, má zkušenosti letité a prostě řekne, že hele, uh, vezmeme flintu. Jo, udělej mi nějaké vzorky, mm -hmm. jo, já ti řeknu, co mi chodí, co, co mi šmakuje, no, co, šmakuje v flintě a pak uh, se na to pojďme to. A, a když hele, on si na to řekne nějakou kačku, prostě, jo, tak uh, budeme nakonec šťastní všichni. Jo. Ty už je tříš čas, že se mi budeš trápit prostě, jo, a, a konec konců se to i naučíš ve výsledku. Že? To, tohle to si asi pamatuje, jestli ještě můžu. Hm? Uh, když jsem byl na tom Novém Zelandu tá ta, ta setka jsem se s tím poprvé, byl tam člověk, který tohle to dělal jako práci. Že vysloveně uh, ty si skoupil pušku, mm -hmm. tu pušku jsi mu takhle odevzdal, jo, a on ti nalaboroval střelivo, aby bylo prostě co nejlepší pro tu konkrétní pušku, mm -hmm. a pak ti tam donesl takhle slavnostně ti předal tu krabičku těch 50 nábojů, ty za to vysolil teda neskutečný peníze, ale říkal: "Hele, tohle jsou náboje na tuhle konkrétní pušku. Lítá to prostě nejlíp v této namážce. – Skvělý nápad, se kterým si nějakou dobu pohrávám, protože ten čas zatím jsem nikde neubral a, a té rodině fakt už ubírat asi nemůžu. Mm -hmm. <laughs> ale ale dát ten list sem a tady toho na, našeho zaměstnance jedno, tak mladého kluka šikovného, tak pomalučku směřuju tady k tomu. Jestli by náhodou nechtěl taky přebíjet v té pracovní době, <laughs> <laughs> tak uvidíme, jestli se mi to povede. Ale, ale zatím do toho 6X je dobrý, do toho 6 Creedmoor tam uvidím, no. Tam bych rád tu příští sezonu s tím střídal, ale hmm. zatím... My můžeme říct takhle s, jako s nadhledem trošku, že k těm šestkám to tak nějak jako dneska směřuje všechno. Jako. Jo, ať už zabrousíme do jakéhokoliv odvětví, jestli to je ta služba, nebo jestli to je služba přírodě, anebo sport... Mm -hmm. Tak už se tam tak nějak jakože sumarizuje, že jo, dřív byla pětka, pak mm -hmm. zase sedmička, pětka byla málo, mm -hmm. sedmička moc, teďka už se to někde jako potkávám mezi. Tak six hour, že jo, 6-8. Jasně. Ale, jasně. ale… Uh, je skoro sedmička. Či, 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 čím dál častěji se setkávám <laughs> s lidmi, kteří přijdou a začnou, no samozřejmě 6,5 x 55, <laughs> Swedish, to bylo mm -hmm. vždycky nejpřesnější, nejlepší, nejlepší, mm -hmm. jako… Mám taky rád i takový no, lidi. No, protože jasně, pokud se bavíme o, o opakovačce. Jo, pokud, pokud je to nějaká opakovací kulovnice, tak tam ta unese jako celkem dost. Že? Ale pak, když to chceš dát do samonabíječky, to už se můžeme potom bavit dál, ale většinou je to vysokotlaké nebo jo, přetlakovaný náboj. Mm -hmm. A to už je takové jako trošku ošemetné, prostě to uchopit a, a ten životní cyklus té zbraně nebo toho, té platformy bude no, prostě trpín. menší. Trpíno. Trpíno. Mm -hmm. já, já nevím, kolik, jaký je životní cyklus tvých pušek třeba v té šestce. V kol... té šestce, kolikátů je sezonu? To ani nevím. Ale, ale bude to třeba 1500, Rán možná. Zatím jsem pořád spokojený, ale obdivhodný tak je tady u té sedmičky od roku 2006. Ta 223, já jsem lajdák i na zacházení docela. I když teď, teď už tu chemii používám pár let a, a čistím to. A je to na ní zná, vždycky, když ji dám tady ten servis, tak pak se mi odmění. Mhm. Ale ta může mít 6-7 tisíc rán v té 223. A, a i, I před spoustu let tak mi, tak mi kolegové říkali, když to čistili, protahovali, tam to drhne, na to mistrovství si to příští už nemůže s tím jet. A byla tam, byla tam dobrá. No? <laughs> pod, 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 podrž, byla... <laughs> podrž mi pivo. <laughs> Takže možná, možná je to díky tomu, že tam máme cíle 20 cm gong a tak i když i když teď na posle, tak tam byly tarče takový záludný, že byly třeba dvě antilopy, které se překrývaly a jenom takový proužek, protože ta první byla zdravá, ta druhá, mm. že byla postřelená mm, a člověk musel lovit tu druhou, tak to byly fakt centimetry a bylo to třeba 270 metrů v sedě, jo? bez nějaký další mm. opory. Mm. Takže dobrý, ale jakoby nikdy se mi nestalo, že by ty flinty byly handicap. To je prostě mm -hmm. mě jesný. to spouštění pozice, najít si sklidnice. A dělá, děláš to hodně jako pocitově, že třeba, nějaký, jestli děláš nějaký výpočty ohledně o větru další. Určitě, věcí. určitě, jo, ale, ale vidím v tomhle, v tomhle ten handicap, že tam, tam furt mají návrh těma zkušenostma. Takže před dalšími mistrovstvím světa se tady na tohle musíme zaměřit. Odhad vzdálenosti, odhad větru, že ta výbava tady u nás za ty roky, co, co se teď věnujeme e, v poslední době ty. Ty závody jak pořádáme pod tou českou asociací, tak si myslím, že jsme skvěle trénovaní, připravení, ale my to máme na známých vzdálenosti tady u nás. Vnímáme to, že to je malinko víc fér, mm -hmm. protože na to si, svět asi to někteří střelci řeknou mezi těma rundama. Yes, a, a ten, který chodí pořád po někom, tak ten dopředu mu dá to jako. Když je ta vzdálenost stejná pro každýho, je daná, ví o tom, všechny, tak, prostě stejné tak je to fair play. Mm, mm, Takhle mm. se nám to líbí víc. A zrovna tak s těma pomůckama prostě co, uh, radši, radši to povolit, než to pak hlídat, jestli to někdo náhodou skrytě nepoužívá. Ale obecně si myslím, že jsi, že jsi řekl, že stejně to kouzlo a ten umě v té univerzalitě. Jo, Pokud jo. se bavíme o tom, o tom pravém grob, jo, o tom jo, jádru jo. toho lovectví, tak jo. Uh, nikdy nevíš, něklo ti to přijde, že? Jo, jo, jo. Jo. Ale dneska používáme dálkoměry I, i při tom lovu praktickým. Mm -hmm. Takže i tam se to posouvá. Když, jsme, když jsme byli poprvé na tom mistrovství světa, tak pak šel článek ve světě myslivosti, že jaký to nesmysl tady v Čechách střílet na 300 metrů, že tady jsou myslivci se zhráčkama a s bídou střelí na 100 metrů. Dneska bych chtěl každý třet na kilometr mít nějak, nějaký super zařízení, který to vystřelí za ně. Já říkám, i když vám to dobře ten Svarovský na 500 metrů dobře spočítá, tak prostě vás neovlivní a vy musíte prvně do toho terče prokázat, že to umíte a pak teprve do té do zvěře si troufnout zodpovědně vystřelit. Já si myslím, že tak nějak máme každý toho čertíka na remení, který, který nám říká, že nám to pokazila ta technika, hmm. že je špatná flinta, nebo no. spoušťák, nebo, nebo náboj, nebo něco. Ale buďme k sobě upřímní a, a v drtivé většině případů jsme to my sami. Je, je to no, něk, no, něco tak. mezi zemí a puškou. Jako, no. hmm. Takže to, to je potřeba si připomínat a, a to je to, co se nás, nás drží na zadku nějak jako usazené, aby jsme si nemysleli, jako, že ne, já přece nechybuju. Ne, to, to se nestává. Takže záviděli jsme těm státům, jako je ta Namibie, ten JAR, Austrálie, že mají nějaké ty, to uskupení, nějakou tu asociaci a, a to vedlo k tomu, že jsme se potkali pár střelců a, a řekli jsme si, ale jsme ochotní proto to něco udělat, pojďme dělat závody, který nás připraví na to mistrovství světa a založili jsme před čtyřmi lety asi mm -hmm. možná pěti tu Českou asociaci lovecké kůlo střelby a ta se zabývá tím, že organizuje pořádá tady ty... Jakou máte asi střetíře. členskou základnu? Ty jsi už teda vzpomenul, že jste hodně konzervy. 60 asi nás je členů uh -huh. a za, za tu sezonu tak si myslím, teď možná 120 střelců uh -huh. prošlo těma čtyřma závodama. Uh -huh. Jakoby 120 různých střelců, že jeden absolvuje jeden závod, uh -huh. někdo někdo jako já, všechny. Uh -huh. no. uh -huh. no, tak a tak 60 še to je jako hodně. hodně je 60 to to členů. je docela ho. dost. Jako. No, eh, no teď, protože je to, je to ta... Mm, já se snažím vysvětlit to, že pokud se ten člověk rozhodne něco dělat a jezdí třeba obě ob, ten seriál mm -hmm. závodu, mm -hmm. tak to už je jakože seriózní závazek. Jo, je, je, jo, to že, že to už ten člověk musí být opravdu jako vtažený do toho. Jo, jsou lidi, co, co, co samozřejmě chodí ochutnávat. Mm -hmm. jo, a já se přijdu podívat, že, že se přijdou podívat přesně, jak říkal ty. Jo, aha, to je docela to zajímavé. Já už lovím, víš, jak, že bych to zkusil, že bych třeba zkusil Evropu, jo, už si s tím začnou jo, hrát, jo. ale. Jo. Uh, po tomto číslo, už jsou fakt jako vtažení lidi, jo. kteří už, uh, už to jako hraničí, Zavící. Se Zavící. <laughs> už to jako jo, je, jo. <laughs> už se jo. smrdí. No? Je, je to pravda, že rok od roku, jak jsem říkal, tak se, tak se posouvá ta výbava, ten um, a je nás čím dál víc. A tak jak v tom začátku, tak byl problém dát dohromady těch šest členů týmu plus, mhm. plus jeden národní, Dneska prostě těch prvních 20 z toho startovního pole tak může sflechovat. Daleko líp připravený než my, když jsme tam byli před těma. No a zradi, zradi, kdo by třeba, třeba řekl, že, že v, tomto, v této disciplíně udává tempo? Udával ho ten jar, ti střelci z té Africké republiky. Hmm. A, a mají nejširší tu členskou základnu, hmm. jsou jich tisíce. To bylo obrovská střelce, samozřejmě. A, a zrovna tak to vidím i v tom PRS, že jsou taky dobří, teď na tom myslel ta tak ti naši střelci, kteří tam jeli, tak říkali, my jsme potkávali stejný lidi, jak vy na té lovecké kulové střelbě. Aha. Takže pořád, ti se pořád posouvají dál. My si říkáme teď, za ty čtyři roky jsme se teď posunuli obrovský kus, tak uvidíme na tom se světa, budeme zase překvapení. Ale jak říkáš o těch nováčcích, mně se líbí, já nikdy nemám, jít, nemám, takový problém jít s tou kůží na trh a když jsem byl, nikdo mě někde nezdal v nějakým kolektivu, to se mi strašně krásně střílel. O to hůř se mi střílí Střílí teď. Že jako ale... cip, máš pocit, že máš něco dokázat? Musím, musím prostě povinně, a jinak si budu ukazovat, hele, podívej se, jak to hmm. pokazili až třetí. Hmm. Ale pro ty nováčky tak děláme den otevřený dveří. Tam jsme my, jako ti instruktoři, kteří se snažíme předávat ty naše zkušenosti, poradit, jak se vybavit. Kdokoliv tam může s klasickou loveckou kulovnicí, tak jak my jsme začínali, zkusit si střelit na ty naše terče na 200, na 300 hmm. metrů. A, a pak, když najednou trefují tou loveckou kulovnicí 7,64 na 300 metrů gong, mají skvělý pocit a, a pár si jich i přidá a prostě jde s tou kůží na trh a nebojí se, že uh, dopředu říkáme, nebudeš, nebudeš bojovat o první desítku, prostě jsi dobrý střelec, věnuješ se tomu, uh, aktivně ještě se věnuješ myslivosti, aktivně lovíš, máš super zkušenosti, tak pojď hmm. si to zkusit a uvidíš, jak ti to posune. Mně tohle přijde jako... Um. Já třeba jsem nadšený do, do zase jiné, jiné asociace, jo? já třeba střelím to IPSC, ale tam vlastně ta původní myšlenka toho byl vlastně trénink pro ozbrojené složky. Mm -hmm. Jo, ať už to je policie mm -hmm. nebo armáda, to, co můžeme bavit. No a tohle mi přijde zase jako pěkné pronutí vlastně toho tréninku, že vlastně smyslem toho lovu, a věřím, že se k tomu ještě dneska dostaneme, jo, k nějakému lovectví, k, což nám vlastně v podcastu chybí tak vlastně je o to, o tom, aby to proběhlo všechno hladce, mm -hmm. ať netrpí ani střelec, ani ani ta zvěř samozřejmě. A tady, ten, tady ta soutěž mi přijde jako úžasná příprava. Úžasná příprava právě pro ten samotný lov. Přesně tak. Jo. A kolikrát tě ani dřív nenapadlo, co všechno může sloužit jako, jako dobrá opora. Mm -hmm. Že se plížíš k klupě, holý mufloní zvěře a, a je docela daleko a, a teď ty nemáš nic po ruce, frajplác už na tebe kouká tam uflonka na jednou klacík před tebou a, a, ty jsi na těch závodech vyzkoušel, že ono to funguje a můžeš vystřelit na těch jánek 270 metrů, když ten klacek vemeš takhle a opřeš to takhle. Mm -hmm. Takže přesně tak. Jo. A já jsem chtěl jenom říct, že uh, webový odkaz bude pod videem kde dává, zjistíte, dává. kde je ten den otevřených dveří, pokud byste se chtěli na to podívat. – Je tam občerstvení zdarma. Vždycky najdeme nějakého partnera, který zaplatí občerstvení. – To by mohlo hodně lidí nalákat. – Griluje se divočák. <laughs> divočák. Střílet tam můžete skvěle vyzkoušet si ten závod vlastně bez startovního, to, co my střídíme, třeba ve zkrácené verzi, ale, ale myslím si, že je skvělá akce. – A o, pořádá se to pravidelně na stejném místě? Já zatím mám tom... ve tom ve Světnově. A jinak hmm. ty, ty závody jsme trošičku handicapovaní uh, tou obsálostí těch střelnic u nás na těch 300 metrů, aby jsme tam udělali pět situací nebo šest. Takže střílíme v Plzni, uh, střílíme u Děčína, střídili jsme v Bzenci. Uh, ve Světnově to je to taková základna, kde to vzniklo vlastně i tomu Tondovi Čechovi, Honzovi Velikovi. Uh, Teď zkusíme nově v, Doufám, na Slovensku, když to vyjde v Čachticích. Mm -hmm. Byli jsme se podívat, jsme domluveni. Mělo by to být v Dubnu, na tom Slovensku je taky řada skvělých kulových střelců. V Tuhle disciplínu tak tam nestřílí. Potkáváme se na mistrovství Evropy v té lovecké kombinované střelbě, jezdí k nám, na různé soutěže. Takže myslím si, že to bude taky super, a na co se taky těším. Jo, se jsou úžasná, úžasná jo, už jsem tam párkrát byl i nahoře vlastně i dole. Jo, jo, já jo. tam jezdím na, já vlastně začínal na IPC pušce jo. a taky popry na, na, 350 metrů chuťovička. Jo. A, nebo, když dá papír s no shootem, že dá klasický IPSC terč, mezi něho dá no shoot a nad něho další. Hmm. Jako to už je na těch 350 z toho, z toho ARka nebo z Aha. nějaké takové platformy jste té mm -hmm. 223. To už je taky jako... A hlavně tlačí čas, že musíme střílet mm -hmm. rychle a mm -hmm. přesně. Že, ale krásná střelnice. Jo. A ještě bych rád podotknul, že že Slováci, stejně jako Poláci, do toho šlapou jako skvěle mm -hmm. napříč Spektrem. Mm -hmm. Nebavím se jenom o IPSC, ale o jakékoliv mm -hmm. střelecké aktivitě. Mají krásné střelnice, mají nadšené organizátory, a určitě pro ty, co jsou třeba z pohraničí, ať už na Slováky nebo, nebo mm -hmm. do Polska, určitě doporučuji zajet si na nějaký závod, pokud teda jste toho ražení, že, mm -hmm. že byste si chtěli něco střelit, protože to stojí za to. Je, je to fakt super. Tady tohle čerstvá informace, byl jsem tam, je to možná 14 dnů, tak v těch čachticích taky byl jsem nadšený z toho přístupu i těch lidí. RDAčko, a těším se, těším mm -hmm. se na ten závod. Myslím si, že to bude dobrý a ta naše organizace doufám, že. Se rozšíří a bude Československá jo. asociace, jo, vlastně, takže jo. uvidíme. V tom začátku těm partiákům na Slovensku pomůžeme a, a necháme to na nich, ať se rozhodnou. Super, to určitě budeme držet palce. Tam už nějaká spolupráce funguje, už tam byly i myšlenky, řekněme, v jiných odvětvích, hmm. ale myslím, že tehdy do toho hodil vidle COVID, hmm. jak už to bohužel bylo. A, ale věřím, že se to snad obnoví. Vím, že měl být nějaký seriál závodu taky v pušce IPSC, která uh -huh. taky trošku jako spinka, bych tak řekl, bohužel. Uh -huh. A tak doufám, doufám, že se tohle povede, protože potenciál tam je na té střelnici a bylo by to fajn, by to trošku, uh, trošku povzrostlo. Určitě. Uh -huh. uh, ještě než uh, bych. Chtěl... Přesunul téma spíš k tomu lovectví, když Aha. jsme to trošku načali. Každý si musí říct to svoje. Samozřejmě. samozřejmě. A, tak já tady mám ještě poznámku, která mě zaujala z, z předchozího, co jsme si tak trošku povídali, že jsi zmínil, že je tam poměrně velká účast žen na těch závodech. V, v té Africe ano. I v Namibii, i v tom Jaru tak spousta, spousta žen, tak se věnuje tady té lovecké kulostřelbě. Myslím si, že i tomu aktivnímu lovu a, a stříli skvěle dokonale. Vleže leže zasahovali cíle na 350 vleže v sedě, v sedě v tureckém sedu, tu zbraň prostě jen takhle opřenou na fakíra, tomu říkáme. To, my jsme s tím měli problémy a, a ty děvčata tam zasahovaly ty terče úplně. A byly převážně teda z Afriky. Ale byly z... tam i závodní, závodnice tady z těch severských států, tu jsou taky skvělí kulaři, se kterými se potýkáme i na tom si Evropy, takže. A tam um, není asi nějaká zvláštní ženská divize, je to prostě... Uh, – Taky, taky jo. – Je tam? – Jo, jo, tam určitě, určitě. Těch žen bylo doopravdy dost, tak prostě mm -hmm. kategorie ženy. A, a měli tým i svůj, kouka, jsem koukal na ty, jejich soutěže, těch soutěží, tak jak my děláme čtyři za rok, tak u nich tam mají prostě desítky a vybírají si, kdo kam pojede. A, a navíc ještě k tomu je tam obrovská základna těch profilovců, jak se tomu ty redukcí zveře na, na těch farmách, takže mají zkušenosti. A... Já jsem se třeba bavil jednou s, jedním, jedním Australanem ohledně nějaké, kulovnice lovecké a jako mě spadla brada v moment, kdy mi řekl, že on jako za, za tu loveckou sezonu, což bylo jenom jako pár měsíců, nebo uh -huh. za to období, kdy, byl, kdy, byl jako, kdy mu bylo dovoleno uh -huh. redukovat tu zvěř, uh -huh. tak prostě odrovnal jako jednu hlaveň. Jo, jo. on, přesně, říkal, jo, on říkal jedno nebo dvě jako za, za, jo, za tu sezónu, prostě jo, normálně. Jo. A úplně jako s vážným příštěm říkal tak ten si jako zastřílí bude. Počkej, a to byla opakovačka? – Jo. jo. – Já myslím, že střílel klukany. – Klukany. Že, – řík, že že Třeba tam mh, mají přemnožení. Jasně, v Austrálě, Ti australní jsou skvělí partiáci, vždycky jsme je teda porazili, ale, ale výborní parťáci pak na ty večery <laughs> a říkali ty zážitky. A, a Australaní, Namibíci, tady, tady ti z toho jaru, prostě ten režim tam mají úplně jiný. Tu střelnici si udělají kdekoliv, tu jo, dlouhou, jo, jo, tak jo. jak u nás je problém a musíme jet stovky kilometrů. A ty závody a. Tohle než do, do prostě, jo, hodíš a, si tam a, gonga a, jedz, a, a a trénuješ. A, a udělej závod, závod pro 200 účastníků a hmm. u nás prostě nemáme kamní poskládat. Jsme malé zemička, no, hmm. jo. Jo. no, no Hlavně, hlavně uh, hustě osídlená, což je směry vesnice. – A ty střelnice se nám neustále redukují a ten počet se zmenšuje. No, no. tak proto, proto tady sedíme, aby jsme uká, ukázali, že, že nejsme žádní zloduši a že, že, že taky máme právo na nějakou tu zábavu a nějakou tu střelničku. No. Tak tím jsme plynulé přešli k lovu a mě by zajímali právě, ně, uh, jestli máš nějaký zajímavé historky třeba s těma profesionálníma lovcema v té Africe. V té Africe? Ty narážíš na ten začátek. Aspoň já, já jsem to viděl tak, že jsem přiletěl do té Afriky, koukal jsem poprvé v Africe a jak budeme lovit a co a jak to bude probíhat. Navíc ještě jsem vyhrál vlastně ten balíček, takže jsem se zaplatil akorát letenku. Jo, to byl ten jar, jak vlastně vyhrál závod, vyhrál. Ten, tak vlastně v rámci toho ti, mm -hmm. ti dali první ten, pobyt okay. v Africe. Aha. Okay. A teď tam večer takhle jsme vždycky seděli a měli jsme poradu a byl tam ještě, co budeme dělat ten následující den a jak to bude probíhat a, a historky, zážitky. A byl tam s náma jeden ten profilovec a my jsme mu vezli nějaký puškohled takový ten lovecko-sportovní s větším zvětšením, tak na co to bude dávat, takže to bude dávat na 223. A počkej, a ty jsi z těch Čech a ty jsi to teda vyhrál, jo? A tak vy tam taky teda střílíte z té kulovnice, no my jsme profilovci, že jo, tady a každý obrok, tak musíme skládat ty testy náročný a, a musíme střílet vlastně úplně skvěle, jak na pevný teče, na veliký vzdálenosti a, a, u nás to je super náročný a pořádáme závody a, aby jsme si tu licenci udrželi, ta, to nás živí, tak musíme zasahovat skvěle. A tak víš co, tak zítra si dáme závod o basu whisky s tím mým Remingtonem. Já jsem svoji kulovnici neměl, tak ten skalk nachystal kulovnici a teď ráno se proberu a slyším prásk, jak tam stří takhle za farmou. Tak jsem zírově na nakouknout, tam říkal, pojď, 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 mám to nastřelný. Teď ten Černoch tam běhal k terči, ukazoval mu zásahy, vždycky jenom povodešel pár metrů, jak mu důvěřoval. A Skalk říká, tak střílej. Ukaž, říkám, no, ne, nemůžu, dít, ten člověk tam to je, ne? Máš tam chlapa. ne, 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 ten terč netrefí, říkám, tak co kdyby náhodou, trefím snad, no. střílej, střílej. Tak jsem střel. střílej dál, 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 tak jsem dal pět rán. Ten Černoch tam šel, Skalk taky došel tam, tak zali terč a tak si říkám, tyjo, tak konec, asi je nastřeleno, tak asi bude někdy ta soutěž. No a šli jsme lovit a večer zase porada a ticho, tak říkám, ty Honzo, ale kdy bude ten závod tady s tím skalkem? Ty blbče, proč jsi to dělal, proč jsem dal těch pět do sebe? Skalk říkal, že tu akci ruší. Bál se svou visky. Ale další den, tak už jsme zase to prolomili a, a bavili jsme se a, a na ten jeho podnět a Honzův, tak nás vlastně pozvali následující rok Celé to družstvo a, a letěli jsme tam a účastnili jsme se těch závodů u nich a ještě nás, říkám, štědře podpořili e, to ubytování a tak bylo to, bylo to fajn. Mm -hmm. A pak vlastně následující závod už bylo to první mistrovství světa tady v té lovecké kulu a střelbě. A no a lov v Africe, je to něčím specifický? Loví se na větší vzdálenosti, nebo ta zvěř je prostě jiná. Je to asi jiný prostředí že jo, než v Česku. Tak u nás hodně rezonuje prostě safari. že mm -hmm. Věřím, že asi pro většinu lovců, když teďka budu reprezentovat tu, tu obecnou skupinu jo, lidí, do které se já teda řadím, že to vnímám jako z, z vnějšího okruhu, řekněme to lovectví. Tak u nás se hodně rezonuje to safari, že to je jako něco speciálního, na co si třeba ten lovec šetří. Jo, a když může, tak, tak, si tam jako zajede, nebo když se podaří prostě vydělá nějaké peníze, tak si tam zajede a, a pak, když má možnost, prostě, tak je to něco takového exkluzivního. Jak, jak, to je vlastně jak, jak, to vnímají třeba ti Afričani sami? Nevím, jak ti Afričani. Úplně na začátku tak jsem to vnímal taky takhle exkluzivně, ale pak, když se nad tím zamyslím, ale tady máš, můžeš lovit Springboka za 250 euro, tak si říkám, to není zase tak strašný, to je jak u nás malýho sence za 350 euro můžeš tohle, za 500 euro tohle. A ta druhá pestrost tam je skvělá. A k tomuto safari, jak, jak říkáš, takže um, nepotřebuji lovit nějaký obrovský kvantity, ale do toho nějaké ty zážitky, ty zážitky jsou cený. Takže lovili jsme tam různý druhý zvěře, bylo to, bylo to fajn, loví se trošičku jinak, loví se na větší vzdálenosti, mm -hmm. k té zvěři když z té tlupy obrovský springboků střelíš jeden kus, si ho pamatuje a nepustí tě blíž jak na 300 metrů a máš problém dostat se k ní na těch 300 metrů. Pakoně, springboky, blesboky, impaly, kudu, prostě různý druhý zvěře. Mě když jsem už ulovil tady, tady ten druh zvěře, tak, tak, už jsem nechtěl lovit další z toho druhý. Když springboky mám asi čtyři, ale mám zase z jiných oblastí, ale třeba ty prasta bravíš na tým mě bavilo, mě bavilo i, i, po tom našem způsobu sedět u toho na když to může brát někdo, že to není fér, ale ty tam pozoruješ ten život, pozoruješ tam nějaký cibetky, pozoruješ tam nějaký blumanky, těm proskočí pak najednou pavián, to je škodná obrovská pro toho farmáře mm -hmm. a ten ti říká, střelíš paviána, Dostaneš, dostaneš ode mě něco, že jo, mm -hmm. postřelíš, ho nebo chybíš, platíš ty mě. Jasně. A takhle do toho karakal, šakal, prostě je tam furt na co koukat. A... Já si si můžu ještě vrátit. Uh, rozumím tomu teda správně, že ty další vzdálenosti na které vlastně ty si nucen zasahovat teda mm -hmm. tu zvěř mm -hmm. na tom africkém kontinentu je hlavně proto že si na otevřené planině většinu mm -hmm. Přesně tak a ta zvěř vidí na dálku zavětří, a už vidí na dálku čeká. pokud se bavíme o evropském terénu nebo mm -hmm. nebo tady o tom našem řekněme střední pásmo mm -hmm. středoevropské no, se pásmo no, tak, tak se máš s čím zakrýt tak máme terén většinou nebo lesy, jo, jo, nebo jo, nějaké velké porosty takže i tohle jo, je rozdíl lovíš tam z auta hodně to je taky u nás prostě nezvyklý To jsem viděl, že, způsob že, že v Austrálii tam to frčilo, to bylo v každém gun shopu normálně, takové x z molitany. Jo, no, které jen. si vlastně vložíš, to vypadalo vlastně, jak zátaras e, proti tankům, něco takového. Ale ježek? No, je takový takový ježek a to si vlastně opřeš na, na okínko, stáhne, stáhneš jo, si okno jo, opřeš. Opřeš. a bylo to vlastně opora pro pušku. A řekám, jo. Co to je za blbost? ne? – U nás zakázané, ale to bylo všude, za, za pár jo, dováčů, jo. Všude. Jo. A tam díky tomu tak se dostanou spíš k té zvěři a oni tam vlastně tím, jak mají tu rozlohu jinou, zaliněnost jinou, tak tam mají veliký ty farmy, jak ty lovecký, tak ty dobyčí, a ty zvěře, když se jim tam namnoží moc, ty vody tam je nedostatek, když spásají tu krajinu, tak tak najednou by ty tlupy těch různých antilop začaly padat hlady a, a ta vláda tak to reguluje a dá příkaz tomu farmářovi, ty tady musí střelit tisíc kusů springboků, ale pro nás to je úplně něco, něco astronomického, ale hmm. oni tím, že mají tu farmu tak obrovskou, tak si na to najímají právě ty profilovce jo. a snaží se využívat uh, tady ten přírodní produkt, tu zvěřinu, tom, to, hmm. to Myslím, maso. A, a, je, a ta, je tam nějaký způsob, jakým tím profilovci musí dokazovat, kolik, kolik toho zastřelili. Protože na, na novém Zelandu bylo něco podobného. Mm -hmm. uh, by jelikož tam nejsou velký Musím planiny, ale, háni, ale přesně tak, no, že kelku nebo tak o, o se odevzdávalo a byli placeni vlastně podle počtu. Aha. Uh, Nicméně na Novém Zelandu to zavrhli z toho důvodu, že naopak tam není otevřená planina a ta zvěř je schovaná vlastně v tom hustém porostu. A tak ty lovci měli velký problém se tam dostávat. Aha. Takže vzhledem k tomu, že. Na Zelandu všechno, každý savec je vlastně škodná. Mm -hmm. Tam nebyli původně žádní savci, tak přešli k mnohem nehumánějšímu způsobu, bych řekl, a to zhazování jedu normálně z letadel. Zhazu, zhazují do těch džunglí jed, mm -hmm. který teda by měli jíst jenom ti jako savci mm -hmm. a že je to mm -hmm. otráví a jako zredukuje. Mm -hmm. Mm -hmm. Tak to mě líp. No. Taky zajímavý přístup. No. Jo, zajímavý přístup no. Já jsem ještě začal, to, že bychom jako, měli udělat asi trošku osvětu. Nevím, jak někdo do ale tam se jako většinou nejedná fakt o nějaké jako bezhlavé zabíjení. Mm. Je to je to fakt Já jsem se bavil uh, s jedním farmářem uh, v Austrálii a on říkal, že, že to je fakt jako noční mura tiklukání, mm. že že zrovna v té oblasti, která kde, kde jsem byl tehdy já, tak on byl. Uh, nešťastný úplně, že tam bylo tolik klokanů. Mm -hmm. Tam v, vlastně každé auto má schválně, custom udělaný nárazník, protože tam je vlastně na jistotu, prostě, A, že, v, že, v že, že to v, v noci, že, že prostě ho tím autem nabereš. Aha. A on říkal, já jsem z toho nešťastný, já chovám krávy, uh, měl ještě nějaký prostě jo, nějaký dobytek, ně, nějaké, nějaké kus, kus nějakého pozemku, kus nějaké země. Říkal, mi tady naběhnou klokaní. Uh, já mám prostě za týden spasenou, spasený celý pozemek. Hmm. Krávy nemají co, co žrát. A on říkal, kolik už utratil peněz za, za krmení vlastně umělé pro krávy, kdy, kdy, když to vůbec třeba neřešil, hmm. že, že ty krávy mohly se normálně napást přirozeným způsobem. Jeho. A takže já teďka musím jako utrácet nehorázné peníze za, za krmení. Musím to rozvážet, jo, že, že mu to prostě přidělává prostě obrovské množství práce. A ačkoliv to tom měl teda oplocený ten pozemek, jakože to nepatřilo mezi ty jako obrovské farmy. Měl tam normálně osnatý drát a nám vyloženě ukazoval místa, kde, kde vlastně ten se buď podhrabe nebo podleze, anebo samozřejmě přeskočí, protože jsou výborní skokání, samozřejmě, mm -hmm. že? A ne, co jsem byl teda překvapený, když jsem viděl klukana trošku s větší blízky, nebyl to taky co vidíme v zoo, ale jak, jaké oni mají drápy. Hmm, jaké, jo, to jsou prostě... Jo, se bránit. No, no hmm, a jako, že, hmm. že se jako, že se jako nedají jenom tak. Ja, ja. A co jsem třeba viděl, co jsme pozorovali nějaké skupinky, to bylo velice zajímavé na pozorování, to byl mají profík. Jo? Třeba byla normálně cesta v nějaké přírodě, v nějaké krajině. Normálně vidíme, že, že vyběhl velký samec, postavil se do, do středu normálně na silnice, začal se rozhlížet. Jo? Jo, jasně, udělal nějaké gesto, za ním normálně rodinka, Aha. zbytek přeskákal prostě na, na, na trochu vlouku, řekněme, Aha. jo, zase zčekoval prostě a, a zpátky za ním říkám. Tyjo, tak to je fakt jako profík. A to jsem třeba jako, jo, z auta prostě to člověk stojí někde na parkovišti a pozoruje takovou, říkám, ty brďo, jako to jsou, uh, mazení. to jsou jako ma, mazení mm, tvorové mm. a není to jako, není to jenom tak s ním, Tady u nás, kdyby jsme myslivci, já nevím, uloví třeba 250 tisíc divočáků v naší republice mm -hmm. za ten rok, lišek, lišek taky třeba 100 tisíc, mm -hmm. tak kdyby jsme dva, tři roky nalovili, tak, tak se tak namnoží, že máme taky ty problémy, ale mm -hmm. tady na Pile se snažím vysazovat králíky asi pět let a prostě nedaří se mi vždycky. V to léto vidím několikátý přírůstek, už najednou se trošičku namnoží, táta jak vzpomíná, když byli divocí králíci všude možně, tak prostě tady v těch našich končinách závidím těm Australanům a těm, těm na tom novém Zélandě, že tam to funguje jinak. Tam to tady země, prostě jo. najednou přijde nějaký mor nebo co a den ze dne najednou je nevidím, ty králíky. Hmm. – Mixo mixomatoza myslí Já nevím, nevím. Mixomato Která... za mě se nezdálo, že fakt den ze dne a nic hopsají tady různě popile, schovávají se super, už jsem byl lačený pátý rok, tady, tady pošílhávají, jestli už nějakýho neochutnáme, říkám, ještě na ještě jich je málo a najednou den ze dne zmizí. to v té Austrálii asi, asi funguje jinak, jak, jak tam je tam menší zalidněnost a takhle. Ale chci říct, že ti lovci, myslivci u nás, že odvádí velikou práci a, a tady v těch destinacích, o kterých se bavíme teď, tak, tak tam díky tomu, že ta zeleněnost je daleko menší, těch lovců je daleko míň, a daleko míň to je populární i u nás rok od roku. Mně přijde, mm. tak prostě jednou, jestli vymřem, a bude taky tady, tady budeme jim podávat nějakou antikoncepci a, a jet, trávit. Za mě je humánnější je dobře ulovit a pak zužitkovat, využít tady ty přírodní zdroje. Obnovitelný, udržitelný přírodní zdroje. Mm. A, a líbí se mi v tom jaru když ten profilovec tak střelí dobře ten kůz, dobře ho ošetří, tak ten farmář si ho může prodat, dostane zaplaceno ten profilovec, trefí ho blbě trošku hůř, ta zvěřina už není tak kvalitní, tak musí, musí ten profilovec zaplatit tomu farmářovi. No to ne a střelec. Přesně tak. Jo, jo. Aby si zviděl. A, a musíš lovit jenom na hlavu, teď ta zvěř se hodně pohybuje tou hlavou, prostě pohybuje daleko víc než tím tělem, mm. takže z nich to vychovává do Těžký profíky, ještě kterým se těžko vc. konkuruje. Hmm. Hmm. Já bych ještě chtěl, aby tady zaznělo, že častokrát jsem zas, zastahl třeba od lidí, kteří nejsou z oboru, že, jako, že to je jako špatné, že se ty zvířata střílí. Jo? Hmm. Já bych jenom rád trochu připomněl, ačkoliv nejsem sám teda lovec, hmm. že bohužel zvířata jako v divočině Umírají strašlivým způsobem. Strašlivým, Při, přirozeně umírají jo, jo. strašlivým jo. způsobem. Bohužel, trpí prostě. Vlk žere kus prostě od vodky. a ten hmm. kus je živý, kolik hodin, říká to, to ulovení tou střelou, tak, tak je humánní, opravdu chování. Já jsem hmm. za to rád a proto trénuju a proto, proto motivuju všechny, ať trénou, a líbí se mi, že ti seveřeni, než dostanou tu licenci, tak musí prokázat, že střelí na ten terš losa dokonale i na toho běžícího, a že u nás až taková povinnost není. Hmm. O tom, o tom jsem se chtěl taky trochu pobavit ohledně té myslivosti. Uh, samozřejmě souhlasím s tím, co říkáte, s tím, že, že je to jakoby nejhumánější způsob, jak uh, tu zvěř likvidovat. Co jsem teda chtěl k tomu připomenout. Takže je to často na náklady toho myslivce, že si nakoupí veškeré to vybavení. Jo, jo, stráví jo. spoustu času tím. Jo. že lidi řeknou, že to, něk, někdo by řekl, že je to krvelačný zločinec pomalu. Mm, jo, mm. Ale je v tom strašně peněz, strašně úsilí a v konečném důsledku jo. je to jako pro dobrou věc. Jo. Uh, Jinak zmínil si, že na severu mají třeba nějaký jiný pravidla ohledně mm. myslivosti. Um, já osobně si myslím, že česká myslivost, uh, jak má velkou tradici a je hodně historická, takže právě trochu zastarává jakoby, um, i těmi lidmi, kteří ji provozují, přece jenom ten věkový mm. průměrně poměrně vysoký, a přemýšlím vždycky, jestli by neby nebylo potřeba i trošku modernizovat. Jestli prostě nemá, ne, nemá to lákadlo pro ty mladý lidi, co měla třeba dřív. Hmm. A, a nevím, jestli zrovna přidávat další zkoušky na, na precizní střelbu, možná zase někde ubrat něco. Hmm. Jestli by to nebyl správný směr k tomu i trošku modernizovat, aby přilákala víc té mladé generace. Hmm. Protože já třeba v našem mysliveckém spolku jsem jednoznačně nejmladší. Jo, Tam máme věkový průměr přes 60-100%. My už jsme několika dneska řekli, že jak už si teda ty říkal, ta, ať už to je sportovní, jak to je, sportovní kulovnice, ne, lovecká kulovnice. Lovická, mám to tady kulová počkej. Osoba. Pardon, lovecká kulová střelba, že, že je hodně konzerva, uhum. tak dá se říct obecně i o střeleckém sportu v Čechách, že uhum. že střelci jsou konzervy sami o sobě. Ať už, ať už je to... Politicky nebo jo, jo, jo. že většinou o sobě moc jako nekřičí do světa. Jo. Neříkám, že je to dobře ani špatně, prostě jo. je to tak. Jo. Jo. Ale pokud se jedná o tady ty generační záležitosti, jako, ať už to je ten lov, kdy jako vyloženě si stěžuješ, že prostě vás ubývá a že věkový, věkový průměr roste, tak si myslím, že nějakým způsobem naší povinnosti nebo, nebo vaší lomeno naší jo. povinností prostě jo. Jo. Uh, proto aktivně něco udělat a prostě říct, a předat tu informaci. Snažíme se třeba tím dnem otevřený dveří. Já si myslím, že to je hodně o lidech. A, a když se budeme bát, jestli nám toho srdce neloví náhodou nějaký kolega a, a radši, ať ho neloví nikdo, a takhle Prostě mít nějaký pravidla, a ty se snaží dodržovat. A, a malinko se vytrácí nějaký chov zvěře, řeší se pořád jenom škody, že ta zvěř tady škodí, a, a přitom si myslím, že tady má prostor a my máme tu povinnost, aby, aby jsme jí ten prostor tady nějaký nechávali. A dneska se jde prostě jenom po tom profitu, jak v zemědělství, tak v tom lesnictví. Hmm. A, a, tu zvěř prostě řešíme, to, to, je redukce, dá se říct. Neřešíme tu věkovou strukturu a sociální strukturu a trpí tím, ale, ale říkám, že to je o lidech, že mám vlastní zkušenost, že když v nějakým tom spolku mysliveckým tak vyvíjí ten spolek nějaké aktivity na vesnici, dělá ples, podpoří dětský den, ukážou se na pár akcích v průběhu toho roku. Tak i ti mladí sami přijdou hele, já bych to taky zkusil. A, a je potom na tom spolku, jestli má, má tam to místo a pak vedou tady ty mladí lidi a, a není zatím jenom ten Lov, ale, ale jsou taky brigády, obnova těch myslenských zařízení starání se o tu zvěř, ale i ty, i ty akce a plesy a, a, různě. Takže já jsem byl vděčný, když jsem začal dělat hned po vejšce, mi bylo 22, tak mistovecký hospodáře v jednom spolku a, a, když přišel nějaký mladý kluk, říkám, hele, jestli seš ochotný tomu věnovat ten čas, seš ochotný přijat k dílu a, a, jsou tady nějaký pravidla, které musíš dodržovat, a, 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 tak to bude, nebude to tak, že ty hned na začátku řekneš, tohle se mi nelíbí, tohle se mi líbí. Jsou nějaký všeobecný pravidla, nějaký kodex toho myslivce, tak, tak buďme za ní rádi. A, a najednou ta základna tak se rozšiřovala a, a, ti kluci dneska fungují tam místo mě, skvěle, tady v nějakých různých funkcích a je to, je to fajn. Takže říkám, je to o lidech, není to úplně napříč. Není to moderní úplně, ta myslivost, ten lov není moderní. Je tady rostoucí podíl veganů, vegetariánů, vidí prostě v nás ty vrahy. Myslím. Já si furt myslím, že je potřeba nějakou nějakou branyschopnost udržovat v tom národě a, a, a tady i ta myslivost, i ta, ten lov, ta střelba k tomu napomáhá a ten myslivost tak je ochotnej. Já třeba jsem měl problém se švagrama, když jsem řekl, pojďte do leče, pojďte mi tam pomoct při naháňce vyhnat divočáky. Ja? A že museli projít houštím, když bylo mokro. Já říkám, ta naháňka se organizuje, naplánuje se dopředu a ti přijedou. A my nemůžeme říct, dneska je mokro, dneska jdete 300 km zpátky. A to byla partička v teniskách, v džínách a, a vyrazili do houští, a ono bylo škaredý počasí, ale s tím se nedá nic dělat. No a tak se tomu strašně divili a, ja? a ti myslivci ne, když to myslel, jste k... něco zažil, tak prostě ví, že to musí prolíst tu, tu houštinu, tu nej, nejhlubší, nejhustší, prolíst tam tím trním a nebude si stěžovat a má trny všude a, a je to fyzicky náročný. a já si říkám, to patří k tomu lovu. Ne přijet po ten poset, na nahoru a něco tam teda ulovit, ale i nějaká ta fyzická aktivita a to, že ráno vstaneš za tmy a, a když tam. Tentokrát se nám vypla kamera. <laughs> jo. Já jsem právě říkal, že většinou se milujeme na techniku, a teďka bychom se jako Jako fakt se můžeme milovat na techniku, ale ne, um, zase, zase mo, je to ruka já, já bych chtěl říct, že možná ti, co následujete přes YouTube, jste si všimli, že dneska natáčíme v jiném formátu, máme novou kameru. Dneska ráno jsem ji vybalil, takže tohle je první testování, takže omlouváme se za technické potíže. Ale je tam progres, jo? Já jenom, <laughs> my se snažíme to zlepšovat s každým dílem, pokud je to teda nějakým způsobem v našich silách. Ale trošku trpíme, trošku trpíme. Musíme se ještě hodně věcí naučit. Na to, že to je premiéra s tou kamerou, tak dobrý. No tak, on, dneska už je ta elektronika blbůzdorná, jenom my nejsme blbůzdorní. Uh, Nečteme no. návody. <laughs> přesně. Já aspoň. Nesnáším čtení návodu, přesně <laughs> tak. Uh, já jsem chtěl trošku rozebrat ještě tu myslivost, speciálně tu českou myslivost, uh, protože bych si chtěl tak trochu postěžovat s tím, že si myslím, že ta jelikož je to hodně tradiční věc, jo, každý, kdo, široká veřejnost, když člověk řekne myslivec, představí si, že jo, v kamizolce s kloboukem, jo, péro za mm -hmm. kloboukem a tak dále. A také si představí postaršího člověka dneska už. Mm -hmm. uh, u nás v mysliveckém spolku je určitě věkový průměr přes 60, já jsem jednoznačně nejmladší a chtěl bych říct, že hrozně, že ten proces, jakoby jak se stát myslivcem, nebo jak se stát tím lovcem, tím člověkem, který do té přírody chodí a, a, pečuje o ní a tak, je hrozně časově náročný a zdlouhavý a že jako je obtížný, aby obstál v té konkurenci té zábavy, kterou dneska má ta mladá hmm. generace po ruce. Protože dřív, že on člověk se narodil třeba na nějaké vesnici a pokud nekopal fotbal, jo, tak šel a, a třeba lovil s tátou, s dědou, a dneska mně taky přijde, že většina těch mladých, kteří tomu nějakým způsobem inklinují, tak to mají z rodiny. Je to vlastně řemeslo, které se dědí. Stejně jako u tebe vyrostlo z nahájence, říkáš. Jo. Jo. Je, je, to tak. Není to jednoduchý. No, není jednoduchý ani pak rozhodovat, jestli to zvíře ulovíš, nebo nevím, že když jsem lovil prvního srdce, a, ty ho tam dlouho vidíš, tak, nebo prvního Jelena, tak máš docela v tom rozhodování, není to jednoduchý ulovit, ale a teď najednou ho můžu ulovit, teď ho můžu prostě fakt zabít. A, a beru to tak, to zacházení se zbraní, ten zbrojní průkaz taky nemůže být úplně jednoduchý. Jasně. Ně nějaký, nějaký, komplikace, nějaký s, čím si to stížit, aby, aby to nemohl dostat úplně každý a musel víc o tom přemýšlet. Asi to tak je správně, ale, ale jak přilákat ty lidi, aby je to bavilo, já si myslím, že to je že to je tím blahobytem, tou mm -hmm. civilizací, jak jsme daleko, že se vytrácí taková ta smysluplnost toho ulovit něco, že se máme moc dobře. Taková ta surová potřeba, prostě ten hlad. že Žitěžené že ten hlad vlastně že musíš něco ulovit, abys, jinak več, večer na stole nic nebude. Jak zmínil ten meet-eater, úplně v tom začátku, když jsem to poprvní zhlídl, tak se mi to strašně líbilo. To propojení toho lovu, toho pobytu v té přírodě, že i fyzicky se tam musíš prostě snažit, abys to překonal, abys tam přečkal. A je tam je osvěta, to se mi taky líbí. A... a... Potom i rovnou zpracovat ten úlovek nějak. A... Jo, mně se na tom vlastně líbí, pokud to teda už teda máme rozvinout, že tam je vlastně, jak říkáš, je tam krásná příroda, jsou tam uh, nějaké fyzické prostě výkony, jo, ti lidi si to zaslouží většinou, že, že většinou ten Steve, Steven Rinala ten je většinou červený, prostě jo, z, té, jo. z té zimy, jo, většinou jo. ho vidíš, jakože. Jo, až už má skřehlé prsty, úplně to vidíš, prostě, jak, tam, jak to tam rozbaluje třeba mm -hmm. ten pozorovák nebo, mm -hmm. nebo, ten dálkoměr. Prostě, mm -hmm. jo. Uh, a je to technicky skvěle zpracované. Jo, ti, ti lidi, jo, je tam třeba i záběr na to, že se připravou na to, jo? že si ověří tu pušku, jo? že tam že ověří nástřel, mm -hmm. že to vyzkouší, že tam mají třeba nějakou základní balistiku, jo? že tam má tabulku prostě na, na, tom, na té kryce té, té optiky, mm -hmm. jo? a že už to prostě, vlastně, že už je to komplexní uh, přístup vlastně k tomu lovu, a že vlastně mají všichni stejný cíl, to znamená, co nejmenší utrpení pro to zvíře. Hmm. Jo. Je tam, je tam ta dravost, ta jo, hmm. že si fakt chce ulovit, že a že je tam ta, je tam ten lov, jako že je tam ta touha to zvíře jako do ulovit, že, že ho musí prostě uh, překonat, stopovat, že ho musí jo, překonat, jo. Pak, pak čekají na perfektní polohu. Jo, jo. Jo, že tam jsou ty nervy, ale častokrát tam padají taky skvělé informace, že, že, že ten člověk se něco dozví. ať už je to o té, o nějaké krajině, ať už je to o, o, o tom mm. o té zvěři, mm. o, o tom, jak třeba zpracovat maso. Zpracovat maso, přesně. A to se mi líbí, že tu, tu Vaře, zvěřenou, potom ten no. úlovek využiješ, využiješ k něčemu dál, že to není prostě jenom to zabití, tak jak někde to tráví jedem, že to zvíře prostě nezahyne mm. jen tak, mm. že to má nějaký další smysl. Oh. A inspirace pro vás, jste šikovní tady v natáčení, nahrávání, tak, tak něco takového u nás chybí a dohromady tady ta osvěta, tady to můle, tak takových pořadů, tak je, tak je málo. – Proto jsme to začali dělat. – Na to nemáme zatím erudaci, aby jsme se bavili i o, por, o, o bourání a porcování. – Ale bude mě těšit, když vyrazíme společně na lov. I to natočíte, ulovíte a, a já vám pomůžu to třeba ještě uvařit. To bylo super. – to, to, to bylo super. super. – Ono na tom lovu celkově, člověk, když si to zkusí, tak... Se mu zapnou ty tisícileté instinkty, jo, které, jo, jo. Které, které nikdy předtím nepoužil. A je to jako, i bych řekl, opojný pocit, když, když se dostane a je to vlastně souboj jeden na jednoho více méně s tou zvěří. Sice ta zvěř nás většinou nějakým způsobem neohrožuje, ale už nechce člověk zradit, nechce, jo, aby jo. si ji vyplašil. To je to lákadlo třeba toho lovu divočáků, jak mají ty instinkty, ty smysly dokonalý, že ten černý rytíř, to je super. Mm -hmm. že, jako jim se říká černý rytíř, jo? Dímača? Jo, černý je jedna, jedna z mála zvířat, který se ti postaví, když, když jde do úzké. Jasně. Jo, Jo, že se nenechá zahnat do rohu, ale že, že prostě jo, je schopný ne, jo, jo. se bránit. Tak, je. tak, ještě bychom si mohli něco říct k tomu místu, kde, kde se vlastně nacházíme právě teď. Máme tady vyskládané pušky, máme krásné tady zázemí, nacházíme se v... Má... Já si nechám tebe to říct. Máme, máme tady rodinný podnik firmu Obalfrukt se sestrou a s rodičema, tak vlastně vyrábíme e, palety. To je taková moje hlavní náplň. E, takže zpracování dřeva, ale obozprojeře nějaký lesy. E, jsme přímo v prodejně Lovecký svět. E, s kolegou tak před e, x lety jsme si řekli, e, sami jsme hledali nějaký pomůcky pro ten lov, který jsou někde ve světě a měli jsme problém najít někoho, když jsem mu řekl, hele, šplácí posed, mám tady ten šplácí posed, sežeň ho, dovezu sem, zaplatím ti ho, tak to byl obrovský problém tenkrát, nebo fotopasti, cokoliv novýho na tom trhu, tak jak se bavíme o té konzervativnosti, v myslivosti, vlastnictví, tak, tak jsme si říkali, hele, zkusíme to, zkusíme to sami, tak jsme vlastně tady využili bývalé jídelny pro tu pilu a otevřeli jsme tady prodejnu a je to takový, takový náš koníček, hobby a daří se, takže teď jsme, teď jsme tady vlastně v lovotském světě. Takže dokážeš svůj koníček přetavit vlastně v podnikání? Jo, jo, baví mě to, baví mě to. Mhm. Tady před sebou tak máme ty moje zbraně, jak jsem začínal tady vlastně v tom roce 2006, 527. 527 speciál, s tou vlastně teď jezdím na to mistrovství Evropy a na ty naše kulové závody. Pak tam máme 557, Varmint, 243 Winchester. Tam, jak jsme se bavili o tom přebíjení, tam do té 243, taky jsem nenašel úplně, co by jí chutnalo, tak kamarád mi třeba přebíjel nějaký náboje, jinak třeba naše PTSky jsem stříl tak nějakou dobu. A pak máme tu poslední variantu, 6X, tam mi vítěz Sedlák na schvál udělal uh, tu červenou bodku. <laughs> ale, ale je to. Dneska bych trošku ubral na váze, ale jinak jsem spokojný. Můžu tě teda uh, zastíhnout lidi normálně tady na prodejně? Určitě, určitě jsem na pile, tak jsem tady každý den, mám to tady z kanceláře. Kdy jsem takže můžeš 100 někomu metrů, něco prodat vyloženě, že, že prodávám, můžeš... prodávám. Jo, hmm. Sice spíš odpoledne, jak mi skončí ta ranní směna na pile, hmm. tak, tak hmm. jdu sem zjistit uh, co, co nějakou tu denní operativu, Jasně. co jak je potřeba, takže nejsem tady úplně pořád, ale jsem pořád k dispozici. Hmm. Co, co... co všechno ještě pro mě, co všechno uh, se dá u vás dostat? Já, Já jsem teda se chtěl, chtěl, jenom... právě zeptat, jestli dokáže se tady člověk komplet vybavit na ten lov. Přesně tak, to je, to je ta původní myšlenka. Uh, když jsme vlastně. Prvně otvírali ten e-shop, pak, pak tady tu prodejnu, tak to byl ten smysl komplet, komplet výbava do přírody pro, pro ten výkon myslivosti a pro ten pobyt v té přírodě. Takže oblečení, kromě oblečení, jakýkoliv to vybavení, co potřebuješ v přírodě, možná, že tam máme křesadlo, nůž, dalekohled, boty, ponožky, jídlo, nějak vakuje balený, který vydrží um, různé všelijaký doplňky přes ty zbraně, optiky na ty zbraně, tak dneska, co, co je pár let už trendem, tak je to noční vybavení a ta termovizní technika. Takže denně nastřelujeme, montujeme, upravujeme ah, takže, takže součástí vlastně toho servisu zákaznického je i mm, nastřelování a nastřelní kompletace. Snažíme no. se, aby ten servis byl doopravdy kompletní, komplexní, že ať přijde zákazník s čímkoliv, tak jak já jsem si stěžoval, když mi nebyli schopni dovíst nějakou fotopas nebo nějaký ten špalací posed, tak aby jsme byli schopni toho zákazníka uspokojit s čímkoliv, i když, když to je prostě na druhé straně země koule, tak to není jednoduchý sem dopravit jeden kus, ale, abychom aby jsme to uměli zajistit. Takže už ti chybí jenom to přebíjení. To přebíjení, <laughs> přesně tak. A chodí, chodí ti sem nějaký prepeři, takový jako lidi, co vysloveně třeba ani nemají zbroják, ale chtějí nějaký outdoorový právě vybavení. Chodí, chodí, jo, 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 jo. Chválí si to, to myslevecké oblečení. Když jdu výjimečně koupit nějakou, nějakou tu výbavu s manželkou, s rodinou, tak se divím, že to myslevecký není levný. Ale pak, když seš v té přírodě a, a je chladno a tobě zima není a, a máš akorát na to počasí, to oblečení, tak neprofoukne, ta vlhkost prostě jde ven, udržuje ti to, to tvoje teplo, tak tam to oceníš. Hmm. A to, vlastně. dělá, to dělá ten rozdíl, už pak už již má přijít na to stisnutí spouště a, a na tu. Jo, je to o tom komfortu, je jo. to prostě jeden no. z těch aspektů. A všechno se vyvíjí a je potřeba ne, pořád to. hledat ty trendy, takže všichni, co tady, co tady pracujeme na Loveckém světě, tak máme za úkol hledat, hledat co nejlepší pro ty zákazníky zařízení výbavu. Takže takže se tady vybaví i ultraortodoxní myslivec, který opravdu chce tu kamizolku, jo? Určitě, určitě. Jo. Jo, až to... po nějakého, řekněme, lovce. To už je potom jo, ta druhá jo, kategorie. Jo, jo, jo. Ano, jo, ano, jo, jo. v maskáčové, <laughs> jo, jo. oranžový prvky, že jo? Jo, aby, jo. Ne, aby ho nepostřelil jasně. kolega, největší nebezpečí každého honu. Jasně, jasně. A a puška lovecká vypadá víc jako odstřelovačka, než <laughs> než jako tradiční tradiční evropská kulovnice. Máme dřevěný s krásným dřívím, ale ale ten plast, já když jsem vyhrál někde v Itálii nějaký závod, vyhrál jsem Sako 85 v plastu a, a ještě v, v Nerezu, takže jsem s tím poprvní přišel na ráňku, tak, tak nevím, to byl rok, kolik to mohlo být, 2,8 jsem to vyhrál. Tak na mě koukali skrz plasty trošku, ale jak se to mění a dneska těch plastových si myslím, že možná prodáváme víc než těch dřevěných. Mm -hmm. mm -hmm. Určitě se to mění a já jsem se kolikrát bál, že se objevím s nějakou nepatřičnou zbraní na, na společné akci. A, a dneska si to troufnu. A už si to troufnu, přesně jo? tak. To. Dřív bych jsem se fakt mm -hmm. obával a dneska už to, řekněme, ale ono, mezi náma. Já jsem se k myslivosti dostal vysloveně přes zbraně. Že jo? Já mm -hmm. jsem začal se zbraněma a až následně se na to nabyla myslivost. A hrozně jsem si myslel, jak dojdu mezi ty myslivce a teď jim ukážu prostě tu našelakovanou pažbu, jo? ten mm -hmm. hluboký brinir, který mm -hmm. má na ty vůbec. Vůbec je úplně věčně myslivců je to úplně jedno. Mají tu svou pušku, kterou už mají 20 let vyzkoušeno, a nezajímají se o to, jakou pušku máš ty. Jo, jo, Takže to bylo pro mě třeba trošku zklamání, že jo. že často jsem se nesetkal s obdivem, jaký jsem čekal. No, díval jsem na to vlastním pohledem, ano, tak. Oni se zajímají o jiné věci víc, třeba o, to, o ten lov, o tu přírodu, o, hmm. o další věci. Já jsem prostě přišel z prostředí zbraní, tak pro hmm. mou prioritou byla ta zbraň. Hmm. Yeah. A všechno se to vyvíjí, i v tom oblečení, jak se využívá to kamo. To kamo se vyvíjí a, a každý rok, tak, tak jsou nějaký nový vzory. Tak e, i v těch zbraních to vidím na těch soutěžích, jak jsme dál a dál, a ty limity zkracujeme ty časové, a tu obtížnost e, děláme čím dál těžší a, a čím dál větší precizi. A na těch 300 metrů, když dřív jsme trefili, když jsem začínal, tak to byl terč kňoura, tak jsme ho trefili na tu komoru ten terč tak to bylo super. A dneska prostě ten zásah nesmí jít mimo, mimo nějakou malou kružnici. Mm -hmm. A ty soustřely hlavní a, a to střelivá a ta optika taky, taky se posouvá dál, klikání dokonalý. Takže rok od roku a těší mě to, když vidím napříč e, tou základnou střeleckou, která se účastní těch soutěží, jak jsme zase na jaře na tom prvním závodě o dál, a každý přes tu zimu něco vylepší, tak jak já jsem říkal, tady nějaké moje úpravy, tak, tak každý přemýšlí, s čím přijde do další sezóny. No, je, to, je to fajn, posouvá nás to dál. Tak, já bych asi ti poděkoval za to, že si, že si nás sem tak přijal a že te jsme si Já právě vždycky kecat. říkám, děkujeme za pozvání, ale, ale my jsme tě oslovili a ty si pozval nás te <laughs> Teď jako, teďka, bych se cítil blbě, když bych řekl děkujeme, že si přijal naše pozvání, protože my jsme vlastně u tebe a ta pohostinnost je teda obrovská, tak my teda moc děkujeme. A ještě, a ještě, ještě možná bych chtěl zdůraznit, že uh jsem o tebe slyšel předtím, uh, před tím, že nemáš úplně dobré zkušenosti s rozhovory, tak přesto přes bych, chtěl, bych ještě chtěl zdůraznit, že jsem rád, že znám věnoval tu důvěru a že, že, jsme si tady mohli takhle popovídat. Uvidíme, jak to se stříháte, jak uděláte cenzuru, ale, ale poslední blbou zkušenost mám s pořadem Nedej se. Tak doufám, že to nebude ale v U nás je to jednoduché my nestříháme. Počkej, nedal ses? <laughs> Dal jsem se a to byla chyba. <laughs> my, my jsme nuceni stříhat jenom tím, když nám dojdou baterky, takže tak, couto, přesně ne ne tak. Takže nejsme v Rusku, cenzura nebude. Ne, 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 ne jsme na to moc líní, nemáme na to čas, ani chuť. přesně tak. A hlavně chceme, aby to bylo surové, tak, tak jaké to je. Tak jak to opravdu bylo. Já doufám, že to nebude zbytečně dlouhý, ale děkuji za návštěvu. Cením si toho, že jste tady tu cestu a vůbec ten čas tady tomu věnovali. A a těšilo mě a ty témata byly zajímavé. Tak jo. třeba si to dáme ještě jednou. Někdy, za rok, za dva. Tak jo, budeme se těšit. Ať se daří. Taky. A my bychom se chtěli rozloučit s našimi posluchači, Check Farms podcast, poslouchejte nás dál na našich, našich platformách a uvidíme se zase příště. Jo, já bych ještě vzpomenul, jestli byste mohli o tomto tématu třeba víc mluvit nebo třeba se začat bavit s kamarády, pokud jste teda ve střelecké komunitě nebo víte o někom, že, že ho tahle tématika zajímá věnujeme se tím, těm lidem, mluvme s nima. Já si myslím, že to je vzájmu nás všech, udržovat to zdravé jádro toho, té naší vášně a, a, můžeme z toho potom benefitovat všichni v budoucnu. Tak jo, ať se daří, mějte se. Super, díky moc, ať se daří vašemu pořadu a těšilo mě. Ahoj. Ciao.